Ahoj, dneska vás sebou vezmeme do kafe 1, kde se bude odehrávat křest bábovy Kratky Třištíkové. Přála knížce, aby se pochopitelně jako nakladatelka dobře prodávala, a mám radost, že se podaří knížka, která je krásná obsahem, strašně se mi líbí, má krásnou formu, výborná obálka a ještě se báječně prodává. To je úplnej sen. Já bych přála, aby se povedlo tiskárně vytisknout to včas, protože je úplně vyprodaná a je to sice fajn, že ty lidi, je tam teď ten efekt, že prostě najednou není, tak to budou všichni chtít, ale všichni víme, jak to trvá, že jo, tak šup šup, ať je to prostě včas. Tak já jsem taky moc ráda, že se ta knížka prodává, protože je opravdu krásně napsaná a přála bych jí teda i to filmové zpracování, protože těch hereckých příležitostí je tam teda opravdu požehnaný. Já mám hroznou radost, když mi přijdou nějaké zprávy od čtenářek, že už třeba 3 roky nic nepřečetli, což vím, o čem ty ženy mluví, protože se mi na mateřské taky plně nedaří držet krok s literaturou obecně. A občas mi některá z nich napíše, že právě po takové dlouhé době sáhla po knihu a že ji dokonce přečetla za večer, za dva. A já mám hroznou radost z toho, kdyby se mi podařilo nějakým způsobem ty lidi znovu dostávat ke čtení, tak to by bylo fajn. Asi 2,5 stránky, moc to neumím, takže jsou to jenom 2 stránky, pokusím se. Ahoj, zašeptám. Stalo se něco? Jo. Nepočká to? Ne. No tak mluv. Vyzve mě máma, ale oči od počítače neodlepí. Proč si mě vůbec nechala, když jí na mě nezáleží? Proč mě neodložila do děcáku nebo rovnou do popelnice, když se ke mně chová jako k něčemu, co vůbec nepotřebuji? Jsem těhotná. Vydrž ještě chvilku, jenom to odbouknu, jo? Tak, a je to, co jsi říkala? Jsem těhotná. Máma zbledne a konsternovaně na mě hledí. Ten moment je příjemný, jde v něm na chvíli jenom o mě. Doslova si v tom jejím šoku lebedí, kdyby to šlo, tak si v něm postelu a spokojeně usnu. Prosím tě, jdi 14, neříkej mi, že už to sexuálně žiješ. Hele, jste máma, když se trochu zpamatuje. Je mi 15, už by si to mohla zapamatovat, připomenu ji naštvaně. Nebuď drzá. Jasně. Co s tím budeme dělat? Zeptá se máma. Trošku se pousměju, to je další příjemná chvíle. Ona řekla my, ne já sama jako vždycky, ale my, obě. Tak to, co nejdřív napraví, určitě se to přečtete, je to úplně boží.